Vítejte na dětském karnevale v Lužici, který pořádají skauti z Junák Mikulčice. Je to disneylandovský karneval, takže můžete sem přijít jako Disney postavička nebo samozřejmě i jiný kostým. Těch bylo v zaplněné Lužické sokolovně vidět opravdu nepřeberné množství. Od Mickey Mouseů po princezny nebo havajské tanečnice. Ti všichni si společně užívali zábavný program. Pořadatelé mají s přípravou karnevalu bohaté zkušenosti. Organizují ho totiž ve všech členských obcích, ve kterých Junák působí. Je v Prušánkách, Mikulčicích a teďka v Lužici. Každý rok je nějaké jiné téma, snažíme se i my, pořadatelé, přijít v nějakém jiném kostýmu, aby to bylo různorodé. A jaké na to máte ohlasy? Já si myslím, že dobré. Já si myslím, že v Lužicích je to jediný karneval za tento rok, jako i v Mikulčicích a v Prušánkách, takže myslím si, že v pořádku. Máme tady soutěže hlavní, jsou to židličky, jsou to balónky, máme tady lano na přetahování, pak tady máme postranní hry, to znamená loví rybičky přes magnetku, máme tady malování na obličej, takže odchází zmalované domů, je toho spousta. Zeptám se, jaký je mezi dětmi zájem o scout? Já si myslím, že je to rok od roku lepší, hodně se taky těší na tábor, protože ten tábor je zhruba 3 týdny, takže 3 týdny bez rodičů si myslím, že zní hodně dobře. A jaké další akce s dětmi pořádáte? Kromě karnevalu a hlavního dětského tábora v létě, tak je to kuličkiáda, dělali jsme bicykliádu. A teď to hlavní. Jak karneval hodnotí ti nejdůležitější? Ahoj Alexi, já se tě zeptám, jak se ti tady dneska líbí? Dobře. A co se ti tady nejvíc líbilo? Jak jsme vyhráli tam ty body tam vzadu. A ty máš moc krásný kostým, řekneš mi, kdo ti ho pomáhal vyrábět, nebo vyráběl jsi to sám? Taťka a mamka a všichni jsme ho vyráběli. A co vlastně jsi? Lego panáček. Řekneš nám, za co tady dneska jsi? Za havajku. A kdo ti ho pomáhal vyrábět? Mamka. A jak se ti tady dneska líbí? Moc hodně. A co tě nejvíc bavilo dělat? Tančit. Kromě dětí si přišli na své také milovníci domácích dobrot. Stejně jako na všech junáckých karnevalech, ani v Lužicích nechyběl sladký koutek. Máme tady hlavně domácí buchty, a mafinky, perníčky, chlebíčky, co jsme vlastně připravili tady pro karneval. A co jsme připravili, to znamená, kdo to vlastně připravil tady toto občerstvení? Vlastně my všichni ze skautu, maminky, rodiče. Bývá to pravidlem, že tady na těchto dětských karnevalech připravujete tady toto občerstvení? Jo, vždycky se snažíme na každý karneval. A jakou to má odezvu? No všichni jsou spokojení, vlastně, že je to domácí.